Možná jste si všimli, možná ne, ale v Microsoft Teams přibyla konečně nová funkce skupinových místností, takže dneska se podíváme, jak to nastavit a jak to používat. Na pomoc jsem si tady přizval čtyřlístek, Bobíka, Fifinku, Mišpulína a Pindu a pomocí nich budeme tvořit skupiny. Najdete tuto funkci tedy v aplikaci Microsoft Teams vedle nabídky zvednout ruku je nová funkce skupinové místnosti. Když na ní kliknete, objeví se vám jednoduché nastavení, kde si nejprve nadefinujete, kolik chcete vytvořit skupin. Takže jelikož já tady mám 4 účastníky, udělám 2 skupinky po 2. Pokud by vám to nevycházelo na stejný počet účastníků ve skupině, ten systém to samozřejmě umí rozdělit tak, aby rozdíly ve skupinách byly maximálně o jednoho účastníka. Takže pokud nechcete cíleně ty žáky řadit do skupin ručně, můžete použít nebo nechat volbu automaticky rozdělit do skupin a kliknutím na vytvořit místnosti se studenti automaticky rozřadí do těch skupin. Já ukážu teďka tu volbu ručně, takže přecvaknu se na volbu ručně a kliknu na vytvoření místnosti. A vidíte, že se mi tady tedy vytvořily 2 místnosti. Já mohu po kliknutí na nabídku případně místnost přejmenovat, nebo kdybych zjistil, že jsem těch místností vytvořil zbytečně moc, mohu je odstranit. Naopak tady nahoře je nabídka přidat místnost, abych mohl případně ještě nějakou místnost dodatečně zařadit. Já nechám teda tu nabídku tak, jak je, to znamená označení místnosti, místnost 1, místnost 2 a jdu ručně přiřazovat účastníky. Kliknu tedy na nabídku přiřadit účastníky a ukáže se mi seznam všech účastníků této schůzky. Řekněme tedy, že do první skupiny přiřadím Pindu s Bobíkem, kliknu na tlačítko přiřadit a vyberu, do které místnosti tyto 2 účastníky chci dát. Takže vybírám skupinu číslo 1 a Mišpulína s Fifinkou přiřadím do skupiny číslo 2. Tak vidíte, že v závorkách mám počet účastníků v té dané skupině, takže 2 a 2. A nyní mohu přejít k tomu, jak ty místnosti zapnout. Zatím jsme všichni v jedné skupině, to znamená, mohu žákům zadat nějaké informace, jak budeme pracovat, co a jak dělat. Já jsem tuto funkci velice uvítal, protože využívám ji nyní v podstatě v každé hodině cizích jazyků, kde opravdu tady to je pro mě veliká pomoc, abych mohl ty žáky rozdělit do skupin a oni vlastně mají daleko větší možnost konverzovat společně, než když je mám v jedné místnosti nebo v jedné skupině po 15-20 lidech. Takže takto si je rozděluju do skupinek po 3-4 a oni pak mohou na dané téma komunikovat. Takže skupinky mám vytvořené a spouštění těch místností je vlastně tlačítkem spustit místnosti. Takže já kliknu na spuštění místnosti a to přiřazení trvá nějakých 10 sekund, než se ty studenti přiřadí. Takže klikám na to. Já se tady mezi tím přepnu na Mišpulína. A vidíte, že se mi tady objevilo jako účastníkovi tlačítko připojit se k místnosti. Buď to na něj kliknu a okamžitě mě to přepojí do té místnosti, anebo pokud ten student chvíli čeká, tak ho to po nějaké době přiřadí do té místnosti automaticky. Takže vracím se zpět na učitelské prostředí a vidíte, že vlastně v hlavní místnosti už jsem zůstal sám a místnosti mi tady značí zeleně, že jsou připravené a aktivní. Já jako učitel mohu kdykoliv do kterékoliv místnosti vstoupit, kliknu na tu místnost, na možnosti a připojím se k místnosti. Tak vidíte, že jsem v první místnosti u Pindy a Bobíka. Mohu s nimi komunikovat, oni slyší mě, já slyším je a mohu se s nimi bavit, mohu případně ještě dovysvětlit, co od nich potřebuji. Hnedka se mohu přepnout do druhé místnosti stejným způsobem, takže připojit se k místnosti. Vidíte, že jsem teďka u Mišpulína s Fifinkou, zase mohu si s nimi něco vysvětlit a takto se mohu přepínat mezi skupinami a domlouvat se s nimi, případně se mohu tlačítkem vrátit
dostat nebo vrátit do té hlavní nabídky, kde vlastně zůstávám sám a oni jsou v těch skupinách. Nechávám je teda chvilku pracovat a potom, abych jim dal najevo, že vlastně se třeba blíží konec toho sezení v těch skupinách, tak v nabídce vedle nápisu skupinové místnosti, když si rozevřu nabídku, je tam možnost provést oznámení, takže napíšu poslední minuta a odešlu tímto způsobem se to odešle všem skupinám najednou. Když se teďka podívám na Myšpulína, vidíte, že mu tady vyskočila v chatu zpráva, poslední minuta a ta skupina ví, že vlastně by měli dokončovat práci a vrátit se zpátky, případně buď to samostatně, kliknutím na tlačítko vrátit se, se ten každý účastník může vrátit do té hlavní místnosti, anebo po té minutě já jako učitel kliknutím na tlačítko zavřít místnosti, zavřu místnosti a po nějakých 10 vteřinách se vám ti účastníci vrátí do té hlavní místnosti, kde zase můžete pokračovat ve výuce dál a mluvit se všemi najednou. Takže vidíte, že už se mi účastníci vrací, první skupinka, druhá je tady taky, takže mohu pokračovat v té výuce společně se všemi. Případně mohu opět ty připravené místnosti znovu spustit a ti účastníci by se znovu vrátili do těch místností. Takže doufám, že vám tato funkce bude k užitku, že ještě více obohatí vaše synchronní vyučování a že si u toho užijete spoustu zábavy a hlavně, že to dětem bude ku prospěchu.